Vítejte u dalšího dílu podcastového seriálu. Naše pozvání do něj přijal hráč mužského A týmu, trenér juniorů a člen výkonného výboru David Kolář. Davide, vítej v šestém díle s mikrofonem pod rouškou. Ahoj, děkuji za pozvání. První třetina nám začala a pro ty, co náš podcast neznají nebo ho poslouchají prvně, tak připomenem, že v první části se ptám na otázky já, v té druhé pokládají otázky naši diváci. A v té třetí části si bude otázky na tělo David losovat. Davide, krom toho, že v současné situaci se Česká republika stále nachází v nouzovém stavu, tak směrem k florbalu mužská superliga má za sebou základní část, extraligu čekají ještě 4 kola a v tom posledním uplynulým naše princezny zahrály poměrně 2 vyrovnané utkání, jedno v Olomouci, jedno v Praze. Sledoval jsi ty utkání? Ano, sledoval jsem obě dvě, minimálně teda přes ten textový online přenos, který jsme měli. Je škoda, že nevyšla ta sobota v tom Olomouci, kdy holky vlastně dvakrát vedly, pak to teda proteklo na ty nájezdy, ale musím, že jsem byl jako velmi příjemně překvapen tím výsledkem v neděli, kdy si myslím, že jako asi všichni čekali, že to bude výraznější výsledek směrem pro Vítkovice a ve výsledku holky zahrály super, super zápas. Je škoda, že se nepodařilo se překvapit a vydolovat nějaký bod jako tehdy v Ostivicích. Davide, dlouhou dobu jsi s přítelkyní Pinkou, která dříve taky hrávala za naše princezny, teď už ale nehraje, sledujete společně jejich počínání? Jo, určitě, Pinka holky samozřejmě sleduje tím, že tam má spoustu kamarádek, tak ačkoliv se neúčastní aktivně, tak alespoň takhle pasivně v roli jako fanouška. Vy už jste s Pinkou spolu poměrně dlouhou dobu a teď jste si nedávno pořídili štěňátko. Je to nějakým způsobem zkouška na něco, co by mohlo přijít v budoucnu? Nechal ses možná inspirovat někým, nějakým golmanem z tvého týmu? Asi bych to nesrovnal úplně s Hrušou, který teda si pořídil trošku jiný přírůstek, ale nevím, asi to nebylo jako úplně spojené s nějakým plánováním do budoucna. Týmka dlouho štěně chtěla, řekněme, a máme oba pozitivní vztah k zvířatům, takže to tak nějak jako přirozeně vyplynulo i z té situace, že teďka je toho času trochu víc, i s ohledem na to, že ten florbal se úplně nehraje, takže to dopadlo v to, že jsme rozšířili, řekněme, rodinný okruh od cecilku. Ty máš rodinu v Ostravě, v současné chvíli je vlastně zakázaný cestování mezi okresy, ale to bylo asi poměrně problematický i předtím. Jak vlastně v současné chvíli pro tebe funguje nějakým způsobem dojíždění do Ostravy, nebo jak to teďka vlastně máš? Je to za mě vlastně paradoxně ve výsledku lepší, než to bylo v rámci klasického režimu, a to s ohledem na to, že těch volných víkendů je teďka spousta, jo, protože vlastně přes tu klasickou sezonu my jsme, když se spojí vlastně trénování i to hraní, tak těch volných víkendů bylo prostě pár, fakt jako 2-3 za ten rok, ale teďka tím, že to volné je jako více, tak se paradoxně domů dostanu častěji. A tím, že disponujeme vlastně teďka autem, tak není úplně problém tam prostě dojet. Samozřejmě tím vlakem by to šlo, ale je to teďka ve výsledku lepší, což je samozřejmě překvapení. No a ty teď vlastně i kvůli studiu si pak přicestoval sem do Prahy a jsi už tu poměrně dlouhou dobu. Plánuješ ten návrat do Ostravy, nebo bys chtěl zůstat tady a líbí se ti velkoměsto? Takže by Ostrava nebyla velkoměsto. Já jsem se chtěl zeptat, jak si to myslel s tím velkoměstem. Já pořád říkám, že Ostrava je taková východní perla naší republiky. Ale takhle, plně návrat asi zpátky neplánuji nějak jako trvale. Samozřejmě pořád říkám, že jsem Ostrava, že jsem z Ostravy, srdce pořád platí tam, ale i v rámci nějakých pracovních možností a samozřejmě nějakého dalšího pracovního třeba rozvoje, tak ta Praha nabízí mnohem větší příležitosti a myslím si, že tady ještě nějakou dobu zůstanu a pak samozřejmě otázka, kam se ty cesty dál jako rozvinou. Ty jsi zmínil svoji práci, pracuješ jako právník. Možná by naše posluchače mohlo zajímat tvůj pohled na současnou situaci, nouzový stav, opatření, omezení různá. Tak to by bylo asi na další 2/3, kdybych to měl vzít nějak jako zevrubně. Já to řeknu asi úplně jednoduše. Samozřejmě chápu, že některá ty opatření, která byla a nastala, tak nastala za nějakým účelem samozřejmě limitovat ten rozvoj toho covidu, který tady prostě je. Ale jak nemůžu to asi vidět jinak než z toho svého právního pohledu a myslím si, že prostě i za téhle situace by ty právní rámce měly být prostě pořád dodržovány a z mého osobního hlediska ne vždycky tomu tak bylo. No. Takže
doufám, že se to nebude dít jako nějak častěji, protože prostě žijeme v právním státě, nebo chci tomu teda věřit, takže doufám, že to budou všichni prostě dodržovat. Když se vrátíme zpátky k Týnce, Týnka už florbal nehraje, jak jsem zmínil, a vlastně díky tomu má i poměrně dost času teďka o těch víkendech, ale to za normálního stavu, až bychom se vrátili do plně rozjeté sezóny, tak by si ty tolik toho času vlastně neměl. Jak to hodnotí a nepřeje si třeba, abys víc toho času trávil teďka o těch víkendech s ní? To je těžko jako říct, samozřejmě si myslím, že Týnka by určitě samozřejmě chtěla, abych s ní trávil více času, ale myslím si, že respektuje to, že florbal hraje jak aktivně, tak pro roli pořád ještě toho trenéra, takže ona jako ví samozřejmě, co to prostě obnáší tím, že sama hrála, tak prostě ví, kolik času to žere, takže v tuhle tu chvíli to máme nastavené asi tak, že ačkoliv ona nehraje, tak mi nijak nebrání, abych já hrál, takže doufám, že to ještě nějakou chvíli zůstane. Ty jsi zmínil trénování, ty jsi trenérem juniorů. Jak je tahle doba pro ně složitá, pro ten tým? Jsou to junioři, který v současné chvíli čeká vlastně možná pro některý z nich nejdůležitější zápas v jejich kariéře, baráž s Chodovem. V současné chvíli je jistota, že už se nedohraje, z první ligy není možnost postoupit do play-off KB ligy. Jak oni to vnímají současnou situaci a jak je vlastně ta práce s ním jako náročná teďka? Já si myslím, že je strašná škoda, že ten covid přišel, že vůbec přišel a že přišel v téhle době, protože nám to vlastně přerušilo jak tu loňskou sezonu, která byla super rozběhnutá, ačkoliv jsme teda vypadli s Tatranem, ale myslím si, že tam pořád byl ještě prostor udělat nějaký výsledek, které by si ti kluci prostě vážili a zasloužili by si ho. A tím, že ta letošní sezona je taková, jaká je prostě, tak je škoda, že vlastně v době toho, kdy oni došli do toho největšího mládežnického vrcholu, tak zasáhla prostě vyšší moc a nemůžeme prostě těžit z toho ovoce, které se teďka na těch stromech prostě urodilo. Je to jak škoda samozřejmě pro ně, tak pro nás. Já věřím tomu, že kluky to zocelí, protože se s ním prostě nedá nic dělat a ať ta sezona dopadne jakýmkoliv způsobem, takže pokud to půjde, tak si ty zápasy prostě zahrajeme, tak aby oni vlastně vytěžili do té další mužské sezony a že to, co jim teďka nebylo prostě umožněno, tak jim bude umožněno prostě v těch mužích. No. A jinak jako práce s nima je samozřejmě ne vždycky je to úplně jednoduché, ale já bych to viděl hlavně pozitivně, protože už spolu jsme všichni strašně dlouho, myslím, že jsme na sebe jako zvyklí, víme, co od koho jako čekat. A je to jako, ve výsledku je to radost, jo? Jako všechny ty věci, které tam prostě jsou v tom kolektivu, ať už je to na tréninku, na různých turnajích a tak dále, tak já to hodnotím jenom pozitivně, protože když bych to hodnotil negativně, tak bych to asi nemohl dělat úplně. Když si to vezmeme, tak ta juniorská liga má poměrně velkou výhodu v tom, že není sestupování postupovat. Tudíž ten klíč k tomu, aby se mohla dohrát, je i za okolností toho, že by ten nouzový stav a zákaz nebo přerušení té sezóny pokračovalo ještě poměrně dlouhou dobu, někdy až do května. Ten cíl váš, nebo ta práce s těma juniorama jako taková, bylo by vlastně lepší, aby se to jako dohrálo a měli ten vrchol, nebo už by bylo skoro lepší je začít připravovat na tu následující sezónu do těch mužů? Ne, já si myslím, že určitě je lepší z toho, co nám jako ta situace nabídne, vytěžit maximum, protože kluci tím, že jsou mladí a jsou prakticky v tom nejlepším jako mládežnickém věku, tak já si myslím, že u nich nebude vůbec žádný problém se připravit na to, aby ty mužské kategorie hrály. Navíc většina z nich je už buď to za elitní tým nebo ten rezervní Bčkový hrála a mají odehraných těch zápasů poměrně hodně. Takže já si myslím, že čím víc toho teďka vytěžíme ještě v rámci té juniorské kategorie, tak tím líp. A vůbec se nebojím o to, že i kdyby to trvalo déle třeba do toho června, července, takže by kluci nebyli připraveni na tu další sezonu. My už jsme se o tom bavili s Hrušou v posledním díle. Máme poměrně silný ročník 0-2, který nám teďka přijde do našich mužů. Nebojí se trošku o své místo v sestavě? Neřekl bych, že se bojím. Samozřejmě Láďa by nás trochu motivoval, tak vyhlásil generační obměnu už někdy prostě v lednu letošního roku, nebo ještě před lednem dokonce. Takže my samozřejmě všichni vnímáme, že kvalitní ročník 0-2 přijde jak početně, tak kvalitativně velmi, velmi jako výrazně do těch našich složek. A já jsem jenom rád, protože já si myslím, že ta konkurence, která tady třeba v těch minulých, a myslím teďka roky 5 a zpátky prostě chyběla, tak teďka se vlastně dostane na prakticky maximum, co tady v těch posledních letech bylo. A je to super, protože to může vlastně posunout celý ten tým a celý ten klub vlastně mnohem dál, než jsme teďka. A já to říkám vždycky, že rád skončím tady v těch letních týmech ve chvíli, kdy vytlačí někdo, koho jsem jako k tomu posunul tím aspoň trochu trénováním. Takže já jsem s tím v pohodě a jsem zvědavý, jak se kluci do toho příštího roku dostanou.
Jaký to je být na tréninku se svými svěřenci, hrát s nima v lajně a vlastně komunikovat s nima to, co, když vlastně oni vlastně můžou napřímo vidět ty některé chyby, které třeba se pokoušíte eliminovat v těch juniorech, ale vlastně v těch mužích jsou pak, nebo je pak vidět, že vlastně je dělají někteří taky. Chápu, jak to myslíš, že to samozřejmě tady z toho hlediska trošku nebezpečné, protože když na tréninku od pěti řekneš Valdimu, hele, Valdy, tam nenahrávej křížem, to je fakt kravina. A pak to za 2 hodiny uděláš na tom tréninku a on ti to chytne a dá ti gól ještě, tak samozřejmě si víš představit, jak to asi vypadá na tom tréninku. Ale jinak ne, já si myslím, že to je fakt, je to vlastně asi to, co my v té roli trenérů, a my jsme to máme s Pápou úplně stejně, tak vlastně chceme docílit, protože ty něco můžeš předat z té role toho trenéra pasivně jako v uvozovkách, a pak na tom hřišti oni tě podle mě pořád vnímají jako trenéra, ačkoliv tam vidí pořád, že jsi jako spoluhráč, takže když jim tam něco řekneš, tak zase to má prostě trošku jiný impuls a vidíš to v té lajně, je to trochu jiné, když se toho jako aktivně účastníš té hry, takže já jsem rád, že kluci s náma chodí, myslím, že tak fungovalo vlastně všechny ty roky, co s Pávou trénujeme. A jo, já jsem rád, že se prostě tam kvalitativně dostali, takže super. Ty jsi zmínil i svého trenérského kolegu Pápu, vlastně trénuješ s ním od začátku tady. Dokázal bys si představit, že trénuješ po boku někoho jiného? Asi ne, já jsem na začátku, když jsem se vlastně k tomu trénování dostal, tak jsem říkal Gigolovi, že bych rád trénoval nějaké menší jako kluky, že by mi to asi jako sedělo, a on mi řekl, že menší kluci tam jako jsou, ale není tam úplně místo a že místo je u Patrika, tak mě hodil k Patrikovi, což si myslím, že když toho letím jako zpětně, tak byla vlastně nejlepší věc, co jsem asi v rámci trenérské kariéry mohla stát, protože my jsme si strašně sedli ve všem, co se toho trenérského řemesla i toho jako kamarádského týká, takže myslím si, že, nebo takhle, už si to jako představit vůbec nedovedu, protože my se vlastně doplňujeme už tak nějak jako bez ohledu na to, jestli si to řekneme nebo neřekneme, protože se prostě známe, takže stejně tak vlastně s Mírou, který už je s náma strašně dlouho. Ty jsi v našem klubu i v pozici člena výkonného výboru. Náš klub udělal obrovský krok dopředu za poslední dobu. Čím vnímáš ten největší krok dopředu ty? Kam jsme se nejvíc posunuli? Já si myslím, že je strašně super, že se zapojilo víc lidí. Jo. Tím, že si pamatuju ty počátky, a to jsou moje počátky, to zase nejsou úplně ty počátky, které by prostě popsali kluci, kteří tady jsou déle než já, tak půlku věcí dělal Štěpán a druhou půlku dělal prostě Gigolo. A teďka je ten tým prostě strašně široký, už je rozdělený na různé oddělení a prostě departmenty, které prostě mají tu práci rozdělenou podle toho, co každý umí a dělá. Takže já si myslím, že strašný posun je v té lidské kapacitě. A to potom samozřejmě vidět úplně všude, ať už v organizaci nebo i v té kvalitě té hry, protože samozřejmě, když se ty lidi můžou soustředit na tu svoji věc, ve které jsou dobří, tak to potom prostě musí nutně přinést pozitivní výsledek. Takže v těch lidech hlavně. Když se vrátíme zpátky k mužskému týmu, kde ho vidíš za 5 let? No, já bych ho rád viděl v první lize. Já si myslím, že ta kvalita ve chvíli, kdy tady doufejme převážná část kluků 0-2 a dalších ročníků, které později přijdou do mužů, zůstane, tak ta kvalita na to určitě je. Myslím si, že na to je i ta chuť, ať už teda na úrovni hráčů nebo trenérů a nebo klubu samotného. Takže já si myslím, že je to taková přirozená cesta, které se snad v následujících letech dostaneme. Samozřejmě bych byl rád, abych to ještě nějakým způsobem mohl být a ten postup vlastně druhý zažít. Takže řekl bych první lize. No. To byl konec první třetiny a my se pozvolna přesuneme do té druhé. Druhá třetina nám začíná a v ní se podíváme na otázky od diváků. První posluchač se ptá, jaký je tvůj oblíbený svěřenec? To se takhle asi nedá říct, nemůžu říct jedno jméno, to by mě dalších prostě 60 zabilo asi. Já si myslím, že oblíbený svěřenec je u mě každý svěřenec, ať už to prostě jsou kluci z dob Davida Šimunka nebo Matouše Cipra, nebo to jsou kluci z ročníků kolem Dominika Hudce, anebo jsou to kluci, které trénujeme teďka. Jo. Jako těch lidí bylo samozřejmě ve výsledku strašně moc a já na každého z nich vzpomínám rád. A no, asi to nedokážu říct, protože každý ten člověk, já nevím, jestli to jako vlastně někdo vnímá, ale jak se trenér snaží předat něco tomu hráči, tak si něco bere od každého toho hráče, takže vlastně jako my se snažíme učit je, tak se učíme od nich a já jsem se od každého z nich vlastně na tu dobu strašně moc naučil, myslím, že mě to jako i posunulo, ať už teda v nějakém osobním profesním životě a jsem rád, že jsem každého z nich prostě trénovat mohl a jsem rád, když teďka každého z nich potkáme, třeba ty kluky, co už teďka netrénují dlouho a jsou schopni se nosit jít na pivo nebo do posilovny a je to vlastně v pohodě. No. Náš jeden nejmenovaný posluchač se ptá, proč tolik šikanuješ golmanu?
A já bych si skoro tipnul, že vím, kdo to bude. Ahoj Marku. To je asi vtip, protože Máčelis prostě jako trenér golmanů, tím, že teďka je vlastně i u juniorské a dorostenecké složky, tak velmi často se tam popichujeme a on dostane nějaký pomyslný budget na góly, vlastně na ten daný trénink, a velmi často se stane, že řekněme za příčiní našich útočných kvalit o ten budget velmi rychle přijde a pak se mu vlastně trošičku jako smějeme v úvozovkách, že zase vlastně z toho tréninku nepřinesl jako nic, ale... No, nemyslím si, že by tam bylo tak, jak to teďka říká, samozřejmě. Další otázka od posluchače, ten se ptá, pomáháš radši mladším klukům v týmu, jak udělat kličku nebo jinou technickou věc? No, tak o mě se asi ví, že nejsem úplně technický typ hráče a že by mě samozřejmě, já nevím, Jára Petrák nebo Míša Petrák zkoupali na místě tam i zpátky, ale já sebou nosím v telefonu takový screenshot, kterým vlastně na tyhle věci odpovídám, a v tom screenshotu jsem vždycky hrozně vysoko jako v Kanadě té roční. Říkám, že i bez té techniky to prostě jde a ne každému bylo naděleno a ten florbal prostě není o technice, takže nikoli dělá to samozřejmě spíše Patrik, který tu techniku má mnohem lepší, ale nemyslím si, že by to bylo něco, co by mě nějak jako diskvalifikovalo. Florbal není jenom o technice a možná na to naváže i naše další otázka od posluchače. Jak rád se hádáš s rozhodčím? No takhle, jako samozřejmě nerad. Byl bych úplně nejradši, kdyby to nebylo potřeba, no, ale jasně, tak to je další věc, která ke mně tak nějak jako trochu patří, což samozřejmě nemám z toho úplně radost, protože je to samozřejmě jako negativní charakteristika. Je to asi prostě proto, že já jsem strašně soutěživý a strašně za každou cenu chci vyhrát, nebo respektive za každou cenu nechci prohrát, a udělám proto většinou jako všechno, co jde, ačkoliv to občas přesáhne tu nějakou pomyslnou míru té správnosti, takže samozřejmě potom z toho plynou situace, kdy v emocích tam předvádím na tom hřišti něco, co bych předvádět úplně neměl. Jsem si toho samozřejmě vinov, ale myslím si, že se to v těch posledních letech snad trochu zlepšilo i za příčiněním prostě psychického působení Štěpána Webera, který se na to jako zaměřil. A samozřejmě se snažím to co nejvíc limitovat i s ohledem na to, že jsem v té pozici toho trenéra ještě, takže abych nedal špatný vzor dál. A poslední otázka od diváka, a ta zní, kdo tě trenérsky nejvíce ovlivnil? Mm-hmm. No, já si myslím, že to budou asi trenéři ještě z dobého působení v Ostravě. To já asi nevěstušení vědí, já jsem vlastně hrál v mládežnických kategoriích za FBC Ostrava a zmínil bych asi dvě jména, což je Kuba Adámek a nebo trenér Petr Koutný, kterého asi hodně lidí zná. Tak ty mě asi v těch mládežnických kategoriích ovlivnili úplně nejvíc, myslím. A teďka máte poměrně, no, ani vlastně ne poměrně čerstvě, ale už vlastně sezónu vás působí změna v podobě Ladislava Hrmy. Jak hodnotíš Láďu jako trenéra? Já si myslím, že, nebo takhle, nevím, jestli je úplně na mě, aby ho hodnotil jako trenéra. Mně se s ním pracuje dobře, mně se líbí, že je komunikativní a dává vlastně prostor k tomu, když někdo má nějaký názor vlastně k té věci, když se to týká taktiky nebo se to týká nějakého fungování toho kolektivu nebo toho týmu, tak že s ním je schopen o tom prostě komunikovat a pak to i nějak přenést do té praxe. Myslím si, že i výsledkově nám to jako sedělo, i to, co nám vlastně říkal do té hry, takže já si myslím, že je to jako pozitivní. No. A sedí ti spíš, když si vezmeme takový dva typy trenérů, tak buď je to nějaký křikloun, nebo je to spíš kliděc, a teďka už se ve florbale spíš začínají prosazovat ty hlavní trenéři, kteří jsou spíš v té pozici těch kliděsů, třeba Jaroslav Jelínek u našeho ženského Ačka je typickým příkladem, když je zavřený v koji a skoro není vidět. A to je oproti Jenčovi poměrně velká změna pro oba ty týmy, jak francouzny, tak pro vás. Takže spíš bys hodnotil, že ti spíš vyhovuje klidnější trenér, nebo spíš když ti dává pokyny a přesně ti říká na hřišti, co máš dělat, když tam seš. No já tím, že jsem asi z té jako trošku starší generace, tak mě vůbec nevadí, když na mě trenér zvýší hlas a jakoby ty pokyny mi udává přímo na hřišti. Takže já jsem spíš asi, nebo mě více vyhovuje asi tenhle ten typ trénování, když jsem na to vlastně zvyklý asi z těch mladších kategorií, takže kdybych se měl jako vybrat, tak řeknu, že je to ten v úvozovkách jako křikloun prostě. To byl závěr druhé třetiny a my se pozvolna posuneme do té třetí, kde si bude David otázky losovat. Budou to celkem 4 otázky. Davide, je to tvoje? Tak jo. Takže první otázka. Proč florbal?
Mně to asi bylo nějak přirozeně, protože já jsem, když jsem byl menší, tak jsem hrával hokej docela dlouho a pak jsem jednu sezónu zkoušel fotbal v takové hodně pralesní lize a pak mě táta dovedl na florbalový trénink právě zmiňované Ostravy a mně se to zalíbilo tím, jak se to podobalo tomu hokeju velmi, takže jsem u toho zůstal až do dneška. Ok, druhá otázka. Tak, Unihoc nebo Zone? To je těžký, no. Já bych... No asi řeknu Zone, ačkoliv mi třeba sedí více hokejky od Unihocu, tak čepel zase mi sedí více od Zonu, takže bych řekl asi Zone. Tak, červené nebo bílé dresy? Tak já budu asi držet basu s hrušou, ačkoliv vím, že ty tradičnější jsou ty bílé dresy. Tak, protože si pamatuju, když jsme je poprvé na Vinohradech dostali jako obrovské překvapení do šatny, tu červenou sadu, tak řeknu tu červenou, protože se mi tak nějak jako zhledově líbí asi více. A poslední otázka je před námi. Poslední otázka, střela nebo nahrávka? No, já bych řekl střela, protože tu nahrávku většinou někoho dostanu a pak už se mi to nechce nikam dávat, aby mi to náhodou třeba neskočilo, že jsme se byli do té technice, takže to tam radši nějakým nesmyslným granátem pošlu směrem na branku a když to dobře dopadne, když to dobře dopadne, takže řeknu střela. To byl závěr třetí třetiny, ve které jsi otázky losoval. Davide, my ti děkujeme za to, že jsi přijal naše pozvání, že jsi byl naším dnešním hostem. Přejeme hodně štěstí a pokud možno brzký návrat na hřiště. Děkuju, já přeju, ať ta kvalita toho podcastu stoupá jako do teďka, ať máte co nejvíce posluchačů. Děkujeme moc. To byl David Kolář, host 6. dílu seriálu S mikrofonem pod rouškou.